Ahoj děti, jsme na straně 21 nadepsané B4 a už jsme u čtvrtého cvičení. Tak, zadání, že jo? Takže přečtěte. Prohlížej, spočítej a napiš. Prohlížíme dominové karty, s tím jsme se už setkali, ale já bych se raději podíval ještě na animaci a prohlédl si část animace. Abych si připomněl, jak to s těmi dominovými kartami mám dělat. Tak vidím dominovou kartu, levá červená část a na ní je pět teček. Na pravé straně, na té modré, jsou čtyři tečky. No a já chci vědět, kolik je teček na celé dominové kartě. 5 plus 4 rovná se 9. Na celé dominové kartě je 9 teček. Tak a co s tím teď? Tuška něco provede? No samozřejmě. Pink! Výborně. A dominová karta je otočená. To, co bylo vpravo, je vlevo. Modrá část a tam jsou? Ano, stále čtyři tečky. Napravo, která byla předtím na levo na té červené části je stále pět teček a chci to dát dohromady. No když se vůbec nic nezměnilo. Jenom se otočily ty strany. Je to stále 9. Tak výborně, to mě stačí na začátek a já se podívám tady. 5 plus 4 rovná se 9. Dopíšu a ah, pozor. 4 plus a tady. Na té červené části, která se vyměnila, je 5 teček, takže sem červený rámeček, červené číslo zapisují 5, aby se vlastně nic nezměnilo. 4 plus 5, to je stejné jako 5 plus 4, rovná se 9. Tak, nápověda stačí, tak zkuste to cvičení dodělat. Přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, hotovo. Tak, jak jste pokračovali dál? 11 plus 4 rovná se, kolik tam máte napsáno? 15. A teďka jste to otočili, že jo? 4 plus a tady červené číslo, červený rámeček 11. A 4 plus 11 rovná se 15. No, a já jsem zvědavý, jestli je to opravdu správně. Tak se vrátíme k animaci, a my jsme skončili někde tady. Tak předchozí příklad byl smazán, a tady máme ten, který jsme řešili. Levá část 11, ta červená, pravá část 4, ta modrá. Kolik je na celé dominové kartě? 11 plus 4 rovná se. 15, výborně, zapisuje tuška. No a teď jenom očekávám, když duchne do té dominové karty, aby se nám ta dominová karta otočila. Jo, už je to tady. Nikdo neutekl, žádná tečka, nikdo nepřibyl. Takže na modré části 4, na červené 11, dáváme to dohromady. No a je to úplně, to musí být stejný výsledek jako předtím. 15. Tak, zapíše a já si myslím, že se můžeme vrátit a dodělat tu poslední část. 12 plus 2 rovná se, máte napsáno kolik? 14 a teďka pozor, už jsou tady jenom rámečky, ale máte to otočit jako tu dominovou kartu. Modré číslo, modrý rámeček, dvojka, červené číslo, červený rámeček, 12. To jste nezměnili, takže ani výsledek se nezmění. 14 a jenom tady ještě pro jistotu řešení, jasný, v pohodě a tohle taky. A mě teďka napadlo, vlastně na co mi je to dobré. Já když třeba dostanu příklad 3 plus 12, který se mi vůbec nelíbí, jo, protože tady je malé číslo, zatím je velké číslo a já mám zjistit, kolik je to dohromady, tak já si v hlavě to můžu otočit, tak a můžu udělat 12 plus 3 a to je pro mě daleko lehčí příklad, protože vím, že je to 15, no a sem to můžu v klidu dopsat. Fajn, už vím, na co mi to je a budu to používat, třeba i hned v následujícím cvičení.